Asi jsem důvěřoval, dost jsem si koleroval, zkusil to s lidma znova, jsem prostě hrozený hovnář, nemám co dělat doma, jsem jen ošklivý obal, ještě ošklivější obsah, není nadávka, co by popsala mě. Přemýšlím, kam jít, abych cíp, není nic, po čem toužím, nic, co chci, ztratil jsem ambici žít, jsem sužovaný surovostí, mě stát, co spí. Spím s ní, s hudbou, se samotou, s palicí, gramů, co mi dodávají sebevědomí, sebevědomí vede k sebepoznání, a v mém případě sebepoškozování, nebudu ten nasraný, nikomu nechybím, nemám co ztratit, to nejzáznější, co mi dala mladí, chci si vzít, stavím si překážky, i z prášky na prášky, všechny svý jistoty zhatím, všechny svý nejbližší ztratím. Hey, your friends, how many of us, how many honest, how many hope not? Jsem odpad, odklad, rozklad, co se posral, místní rap game, tichá pošta, nejste rasta, zaní rockstars, jazyk má jediná zbraň, umíte jen pozovat, požívat a drogovat, v každý ruce kudla, a není to poznat, srdce mi rozdává, a to je největší chyba, život lekce rozdává, život je totiž kurva, chci jezdit hamrem, a k večeři humra, joint za uchem jak Homer, vše co bych si přál, nechte mě bejt, vole, nepoznáte mou bolest, tuk myšlenek, jsem zkolen, vyškolen, bejt pojeb, Mercedes Benz, 100 Benz, chci jak tu a čas, svůj vlastní pán, zkusit to sledovat znova, nechat vyklovat pocity do mýho DNA. Představ si život, kde není světlo, myšlenky jdou ti jen tam, kde je temno. Představ si život, kde není dobro, nejhorší zážitek byl tvůj vlastní porod. A představ si život, který nechceš žít, kde hnedka každý ráno si už ve škole byt, kde smrt už je možnost a možná ji zvolíš, kdy nelížeš si rány, už jenom solíš a bodáš sám sebe, kopeš svý nohy, nikdy se nic nenaučíš, na nic nemáš vlohy, můžeš napsat slohy o tom, proč bys tady neměl být, ale nemáš vůbec ponětí, kam bys měl dál jít, kde bys mohl zapadnout, kdo by tě měl rád, proč prostě jen nezmizíš, nejsi ničí kamarád, místo, kde známky radosti se rozplynuly pryč, postupně ti dojde, že neznamenáš nic, nechceš ráno vstávat, protože jsi odpad, každý špatný rozhodnutí má na tebe dopad, přemýšlíš jen nad tím, co jsi mohl dělat jinak, každý problém ostatních je nějak tvoje vina, rodiče si zklamal a zklamal si sám sebe, není už nic jako peklo, není nic jak nebe, prosím jednou chcípneš a to bude tvůj konec, tvůj horor příběh skončí a zazvonil už zvonec, jako by snad někdo dal ti přes oči filtr, který odstraní to dobrý a už vane jenom vítr, který přival jenom bolest myšlenky o smrti, cítíš vlastní potřeby, jak tě jenom škrtí, jídlo už vlastně nemá chuť, spánek je jak odměna, spát už ale nemůžeš, jde na tě insomnia, jak dlouho tady vlastně budeš, na tohle mě neptej se, podívej se do zrcadla, zeptej se svý deprese, prej to bude lepší, to ti každej bude říkat, že tvůj život špatný není, že nesmíš naříkat, já vím, že tak funguje a ostatním zím divně, pravda ale je, že náš mozek je svině. Takže...
Čo tu je padamat? Takže, tak lidi, já jsem Bulket a vás vítám u dnešního Bulkastu. A je tu samozřejmě je tu se mnou Peťka, jako vždycky. Na začátek. No ty to jsem rozmýšlel škola, čo povedať, ale nevím to. This is Sparta! Raktomek mě právě sleduje. Díky za follow, Raktomek. Axa nebyl přesunut, protože zítra nemám čas. Tak, a na začátek tu máme pár citátů, který jsem vyhledal k tomuto tématu. Stres, úzkost a deprese vznikají, když žijeme, abychom uspokojili ostatní. Paul Coelho. Peťko. Já vím, že jsem taky mal hovorit, ale nejde. A, teď už to streamujete. This is Sparta! Junko, díky za follow. Zdravím, kočiče. Junko, potržítko 2910 mě právě sleduje. Smrt je lékem, který najdeme, kdy chceme, ale máme ho užívat co nejpozději. Molière. No, tak jelikož Peťko nespolupracuje, tak si nepřečtám všechny. Ale jak jste mohli poznat, tak dnešním tématem je deprese. A... Dobre, ešte bez nimi, ak rozhodneme tento téma, tak by som chcel povedať, že ja tu nie som jediný host, ešte tu mám ja aj moja Číča, ale to sa chcela postel, takže som nie jediný host. Zdravím Júko, čauko, zdravím. Čauko. Je čo? Ja mám 46 tým zblokom, mám to vedel. Koči, Čando, proč si dal unfollow a znovu follow? Říkám, že jsem ho musel na dnešek přesunout, protože zítra nemám čas. Takže tak, a nechtěl jsem jeho znovu rušit. No, tak. Dnešní tématem je hodně téma, který myslím, že v dnešní době dost zasahuje většinu, spoustu lidí. To jsou deprese. A já a Peťko máme svoje vlastní zkušenosti s depresima. V poslední době. Peťko, chceš začít už? Ne. Proč? Lebo já nevím. Peťko, víš, na čem jsme se domluvili? Já vím. Že bohužel opět si to spravíš. Čo? Ano, jsi to dobrý, ne? Čo? Ej. Když si můžeš poprosovat, tak to. Dobrá. Deprese je závažná dlouhotrvající porucha psychiky, projevující se se snížením až vymizením schopnosti prožívat potěšení. Pokleslými náladami, jedince a patologickým smutkem. Označení deprese pochází z latinského depression, slova stlačení, potlačení. Dotyčný pocit je často zmar a beznaděj, nedostatek motivace, neschopnost cítit potěšení, úzkost a osamocenost, pocity bezcennosti nebo viny, také někdy zvýšená agrese. Jo, měj se zatím. Adios. Tak to, Meku, víš, že to zrovna teďka tady mám otevřený taky. Vyskytuje se malá sebedůvěra, únava, zhoršená pozornost a chybí soustředění. Jedná se o závažný dokonce někdy i život ohrožující stav. Reakce postiženého jedince na tento duševní stav je různá. Dotyčný může být podrážený, agresivní, a zlomyslný, nebo naopak unavený, tichý a klidný. Většinou mizí radostné reakce na pozitivní podněty a jedinec se může okolí jevit jako cyny. Deprese se léčí antidepresivy často v kombinaci s psychoterapií. Já se na to vysel. Hej,
Peťo. Čo je? Zároveň si niečo iné. Nie. Dobre. Pozri na kutič. Máme hradačku. Ale nebylo, keď niekde mal spraviť stream z výhrúky. Tak sa... Počkej, co sme... Co spasal to? Co ste kde? Tak není pak, ježiš! Tak ať si čte, sakra, ten chat tady. Tak ho najdu. No. Mně vypadla webka. It's a kind of magic, teďka na té webce nejsem a mluvím. Jsi poskolo, má hraš tam oxyčan. Okay. Jinak naše jako Bluecast crew se skládá ze 4 lidí. No a ten člověk se právě teď diví, proč je Bluecast, když jsem to psal. Hej. No. To jsem byl ještě jsi někdy zprávou stream z výruky. Z čeho? Z výruky. Ne, nevím, o čem mluvíš, to je jedno. V nedávné minulosti bylo obvykle dělit deprese podle příčiny vzniku na endogenní, příčina je v poruše chemie mozku, reaktivní reakce na nějakou srdcovou událost, předpokládá se však organická predispozice, organické, při organickém porušení mozku, například úrazy, nádory, krvácení, endokrinní poruchy, poruchy jater či slinivky břišní, farmakologické, způsobené některými léky či přípravky. V současnosti se oddělení na endogenní a reaktivní upustilo. Téměř vždy lze nalézt souhru... Ne, ty nejseš. Souhru vnitřních dispozic a vnějších faktorů. Pokud se jedná o přímou reakci na událost nebo životní situaci, úmrtí blízké osoby, rozchod, ztráta zaměstnání, místo o depresi se někdy hovoří o poruše přizpůsobení. Diagnostická kritéria však rozlišení neumožní. Jako významné faktory depresogenního životního stylu byly identifikovány přejídání, podvýživa, sedavý způsob života, nedostatek slučného světu, spánková deprivace a sociální izolace. Ano, nudle. Tak. Tak co, už... mýty a pověry, tady to je. O depresi stále kolují různé nepravdivé či zkreslené informace. Mezi ně patří tyto. Děti netrpí depresi. Což je lež. Tento názor přetrvává od 70. let minulého století. Deprese u dětí mývají i další příznaky, které se u dospělých nevyskytují. Depresí onemocní jedno ze 30 dětí a jeden z 8 dospívajících, podle údajů National Institute of Mental Health. U depresivních dětí je větší pravděpodobnost spáchání sebevraždy než u dospělých. Depku má občas každý. Depka a deprese jsou dvě zcela rozdílné věci. Takzvaná depka je krátkodobá špatná nálada, například po hádce s partnerem. Zatímco deprese je těžká, dlouhotrvající a v těžších formách života nebezpečná porucha. Ne, nebudu. Peťko, sakra. No. Mohl bys už čít. Tak já dočtu jen tady tohle a pak už to samozřejmě řekneš, jasný? Ne, nebudu číst, právě že ta Wiki, tu jsme měli rozebírat a prostě on
se k tomu nemá, aby řekl svůj příběh, kvůli čemu jsme tady. Ten, kdo mluví o sebevraždě, to nemyslí vážně. Sebevražedné myšlení patří mezi příznaky těžké deprese. Sebevraždu spáchá 10 až 15% nemocných. A tato výhruška může být voláním o pomoc. 93% sebevrahů se někomu o svém záměru zmínilo. Proto by se tato slova měla brát vážně a nemocný by se měl dostat do péče odborníka. Sebevraždy jsou pokaždé způsobem depresí. Depresí trpí dva ze tří sebevrahů. Sebevražda může být způsobena i použitím omamných látek. Na mém dceři synovi bych si všimla, že jí mu není dobře a že se trápí. Což samozřejmě není pravda, protože to víme z vlastní zkušenosti, jak já, tak tady Peťko, že? Peťko, mluv sakra! Jo, napisal. Až na kom? Tuto větu řeklo 8 z 10 matek. Jedna z věcí... Jo, to by chtělo, Junko. A mě možná taky, ale ne už teď. Jedna z věcí, která není pravdivá. Nemocný člověk se snaží svoje emoce před lidmi skrýt. Zveřejňuje se málo kdy. A často se usmívá i přesto, že pociťuje smutek. Mýty o léčbě deprese. Nemocnému pomůže veselé rozptýlení. Deprese je pouze špatná nálada. Deprese nelze léčit. Antidepresiva jsou návyková. Antidepresiva zaberou okamžitě. U antidepresiv trvá několik týdnů, než začnou účinkovat. Při pravidelném užívání předepsaném lékařem. No a pak jsou tu typy depresí, ale teď už bys mohl mluvit, Peťko, sakra. A proč nemůžeš? Peťko, ty seš... Seš srap. Víš to? Na ničem jsme se, Peťko, domluvili. A ty teďka od toho utíkáš. Teraz musíš hovoriť. Teraz nemáš pýtať do šatu. Ano, může psát do Bluecastu. Ano, ale to nebude vidět ostatní lidi. Nebo mám začít já, ale ty to máš daleko jednodušší oproti mě. Takže tak. Ty to... Poor friends. Only friends. On to zrovna nenapíše, lebo on... Peťko. Nebuď baba. Přece... No Peťko se má momentálně tak, že se bojí o tom mluvit. I když jsme se předtím domluvili, že o tom mluvit budeme. On toho má daleko méně než já a má větší strach z toho než já. Nice. Jako... Ale Peťko, sami jsme tu četli, že věk je, že depresí trpí každý. Takže nevím, čeho se bojíš. A ty myslíš, že u mě to ví každý? Chceš, aby tvoje sliby už nebral vážně? Peťko. Hele, tak se ti zeptám tak. Když já začnu, budeš mluvit a pojede to teraz?
prostě zapomeň, že tam, že někdo na streamu je. Hele, já ti řeknu tohle. Já taky jindy, než na streamu, nedokážu s někým jen tak mluvit. Prostě. Kdo je za tebou? On je nějaký N... Protože pouští chat, tak se ne. Aha. No, to bude trošku těžší. Tak je zdy. On to není. A na první vajíce. A je Veron. Aj. A proč skoro? No, tak to je potom... To je potom... Dobře, tak to nám hodně hatí plány, teda aspoň mě. Tím pádem asi bych měl začít já. No, takže... Stulím si hudbu. Schválně v... A výborně, takže má plán, nice. No, ale já zatím povím svůj příběh. Takže... A schválně v tomto Co? Schválně tady v tomhle nebudu... Mhm. To... A mě zase vypadla webka! V tomhle nebudu nikoho jmenovat. A... Pro ty, kteří se v tom uvidí, tak vám chci jenom říct jednu věc. Nemám proti vám nic za zlý, tohle nemá být, jakože jste udělali něco špatně. Je to, možná je chyba na mojí straně, možná není, nechci to jako rozbírat, jen chci vzít prostě, jak to všecko bylo. Ale se paleř si deventi. Kokonutko, myslím. Takže začalo to na konci loňského roku, kdy jsem se, ty co chodili na moje streamy, si to můžou pamatovat. Ale prozek jsem se na jednom streamu ohledně jedné holky, no pak to, pak chat mě donutili upsat. No a prostě začal mi rok tak, že mě poslal do friendzone. A prostě... Promiňte, že se takhle zadrávám, ale není to pro mě jednoduchý. To je teprve začátek, no, ale to pokračovalo, protože ona do toho zatáhla jedny lidi, a já jsem o tom jako samozřejmě mluvil s lidma, kterým jsem důvěřoval dosti. Ti, když viděli, že do toho zatáhla další lidi, tak se do toho taky pustili, protože oni znali toho, ty lidi, který do toho zatáhla. No, pak ještě v ten samý den se mnou pohádala, jako pohádala v úvozovkách před chat. A skončilo to tím, že máme dělat, že jsme se nikdy nepoznali. A tak dále, no. A to není vše. Ještě, abych náhodou, než se z toho zpamatuju, tak jsem dostal v té komunitě, které to bylo součástí, bam, tím pádem jsem z ní byl vyhost. Bylo mi řečeno, že to je do té doby, než se zpamatuju. Což jsem později zjistil, že není pravda, k tomu se dostaneme dál. Tak jsem byl vyhozen z jedné komunity, která pro mě znamená hodně. Byl jsem s ní více jak rok. Ztratil jsem lidi od tam a některý se mnou zůstali, jiný se mnou už nemluví.
A takže to pokračovalo. Našel jsem jednu komunitu, kde byl zrovna člověk, který potřeboval pomoc. Tak jsem mu pomohl, docela jsme si sedli a do té komunity docela rychle zapadl. Myslel jsem si, že už je to za mnou. Jenže opak byl pravdou. Já jsem prostě začal dělat blbosti, choval jsem se jako úplně pitomec. A pohádal jsem se s tou komunitou a teď nevím, jestli mě tam chtějí. Jako je to možný, protože pořád tam mám, dá se říct, trošku vyšší roli, ale dosti jsem se pohádal s těma ostatníma, ne s tím hlavním. Ale ty ostatní se docela na mě naštvali, tak ty jsem taky ztratil. A to pro mě znamenalo hodně. No a v době, kdy jsem byl v tamté komunitě, tak jsem našel taky jeden známý, který taky streamoval. Mi poslal friend request a já jsem si řekl, že bych mohl dojít na jeho Discord. Tak jsem tam došel. Trošku začal jsem chodit na jeho streamy, dali jsme si dohovoru, prostě jsme si sedli a bavili jsme se. Já jsem se začal bavit i s jeho přítelkyní a dost jsme si sedli. No, jenže pak ho naštvalo, že jsem furt měl ty deprese, abych byl správnej. Sebral mi vyšší roli, měl jsem jen moderátora. Měho. A pak, když jsem řekl, že odcházím z toho streamu, a že tam nemůžu být, tak on mi za to myslím dal moda. Protože jsem prý tam nezareagoval na něco, co tam stalo, když jsem tam nebyl. On mě donutil tam prakticky na uvozovkách někoho zbalit. S ní jsem byl, všiml jsem si, že to nikam nevedlo. Ale bál jsem se jí něco říct. Jako ono se to ani nedá nazývat vztahem. To, co bylo. Teďka jsme teprve na začátku. Tohle se to ani nedá nazývat vztahem. A pak, teď jsem ztratil nič. Jo. Ona, prostě jsem se... Právě jsem si vlastně uvědomil, že je víceméně dost velkou část toho. Vlastně ani dost dobře nevím vlastně prečo, nevím kedy a nevím jak. Mm. A to je to divné. No, tak já pokračuji, no. Prostě jsem nevěděl, že to nikam jde. Pak jsem si jednou namíkl, protože já tam dojdu na ten stream a on, čau, dejte mu ban. Prostě z ničeho nic, jako my jsme už předtím spolu měli rozhovor o tom, že se mám začít chovat normálně. Já se choval úplně normálně, já mu lezl do prdele, doslova. A já tam dojdu a on řekne, ať mi dá pan. Já jsem to prostě nedal. Záznam z toho streamu je na YouTube. Já jsem se prostě nasral a řekl jsem, co si o tom myslím. V tu chvíli mi ta holka, vozovka, mě vyhodila ze všech serverů, kde jsme byli. A zrušila jsem obsah. Co to znamená, ona mě nevyhodila jen ze všech serverů, ona mě vyhodila i z mého vlastního serveru. Nebýt toho, že tam mám altky. Tak bych tam asi ani nebyl. Takže tak. Následně, ještě ten den večer, já jsem totiž ten den zrovna jsem měl čas, to byl čtvrtek, já jsem streamoval dopoledne, to jsem v afektu řekl tohle, a ještě ten den večer, jako ne, ještě se stalo jedna věc, já jsem si toho všiml na streamu a díval jsem se, co se stalo, jestli našlo to, co jsem řekl, jestli mi nic nenapíše. Pak jsem se podíval na SMSky a ona mi napsala, že prostě nevidí, že by to někam vedlo.
A že se rozchází. A že... No, pak ještě došla na ten stream. A jako promluvili jsme se v pohodě všechno. Zjistili jsem, že už si toho taky všimla díl a že nechtěla, aby mě, abych si nějak já ublížil. Takže jsme si se, úplně jsme si to vysvětlili a všechno bylo v pohodě. Aspoň jsem si to myslel. Večer na tom streamu si tak v pohodě streamuju. Jo. Já jsem udělal jednu jedinou chybu. Já jsem na svém Discordu nechal toho člověka a ještě k tomu měl roli, že měl přístup do Discordunky, ve které jsme streamovali. Tak si streamujem. A normálně si streamoval a stalo se podle. Já to... klip je furt na Twitch. Takže já to můžu ukázat. Já ty myslíš taky ten, tak tu M-bombu? Ano. Já mám ho poslat, že to? Můžeš. Můžeš. OK, jdeme. Tak mi to trvá. Tak to já si můžu najít taky. Okay. Ono je to nejsledovanější klip totiž, úplně. Ah, nice. Tak, mám já to. Chápu, já jsem ho podral zpětkrát. Tak. Hey, normálně si streamuju, načež dojde ten týpek a udělá to tam. Kdybych mohl přijít o svůj Discord, což nakonec se ukázal jako falešný, tak jsem pro jistotu přendal vlastnictví toho... Tam jsem vysvětloval, co se stalo. ...toho kanálu, mýmu jinému no. účtu. Tamhle trojnegr, tamhle čtvrtejnegr, tamhle já myslím, že si teďko můžeš užít banat, to si mě robíš prdel. Jo, tam jsem budem začal hovoriť. Jo, tam, no. Jo. Já už jsem to našel. A proč mi to nefunguje? Takže vždycky zase problém. Kdybych mohl přijít o svůj diskožnak, tak jsem pro jistotu toho kanálu, no. Mému jinému účtu. Tamhle druhý negr, tamhle třetí negr, tamhle čtvrtý negr, dva, tamhle já myslím, že si teďko můžeš užít banat, či... To si zo mě jak robíš prdel. No, tohle se stalo. Ale já jsem ten záznam smazal. Ten klip jsem nechal z toho důvodu, že jsme se o tom bavili s mým známým. A tím mi řekli, ať ten klip nechám. A nahlásili jsme to na Twitch, protože tohle byl útok na mě. No a nakonec mi to prošlo. Ani on nemá ban, ani já nemám ban. Takže, no ale, když jsem se zjišťoval, proč tohle udělal, tak to prý měl být trest za to, že jsem ublížil tého, přitom já jsem si to s ní vyříkal normálně. Jsem si to s ní vyříkal a všechno bylo pojď. Když jsem ještě si s ní bavil potom, tak ona o tom nic nevěděla. Jako... To nemluví o tom, že s ním byly problémy už tehdy, prý, že mi smaže Discord, že se zná s Discordsta, že je neoficiální Discordsta. Já to je. Takže tak. No. Chápu. Naprosto chápu, že se s tom začínáš tračit. To byla další věc, která mě dosti jako dostala. No, ale ono to pokračovalo. Pak tu byla další holka. Kterou jsem se znal díl, asi tak rok. Byla, měla přítele, teď se zjistilo, že prostě přítel nemá. Začala mi psát, ale začala mi psát tím stylem, jakože ona mě chce. Jako, to z toho bylo znát. A já jsem si jako o ní přemýšlel už dlouho. Já jsem nechtěl. Nebudu to nikomu mailovat. Jenom jsem nechtěl. Why do? Proč se to tak laguje?
tím je... Halo, můžeš fungovat? Já jsem právě uprostřed toho. No tak, to mi neuděláš. To mi neuděláš. To mi neuděláš. Teď ne. To... Co s tím do prdele je? No, tak a kde jsem to končil? Tak půjde to, kurva. Proč jsou takový dropy? No, jaký? Teda pokud mě slyšíš. Asi tak. Tak budeš fungovat, nebudeš mi dropovat snímky. Tak jo. Kde jsem skončil? Jo. Tak prostě ta holka mi psala toho silu jakože. Je to pravda, ty vlasy dlouhý mi slušili víc, jenomže prostě mě, proti mé vůli mě ostříhali. No, ale ta holka mi psala jakože ona mě chce, já jsem o ní dlouho přemýšlel a pak byl jako jedním známým jsem byl donucený napsat, no a... A... Teďka tam máte Peťkovou. Tak abychom se slala Peťkový, máme to. Tak. A dohovor se a Lukas. No, tak... Takže... jo. Já jsem jí to napsal, ona, že nechce žádný vztah. Ostříhali mě rodiče. Nebo spíš mamka a brácha. No. Takže jsem jí to napsal, ona, že nechce vztah. A pak napsala, že chce být se mnou. A pak, já jsem to na tebe nahrála. A pak, chci být se mnou. A já jsem to na tebe nahrála. Jako, čím víc tohle dělal, tím víc mi bodala kudlu do srdce. Jako, a když jsem nakonec zjistil, že to ona nenaplánovala, že to byl plán jejího ex. Jako, hezky. Pak se na mě nasvala kvůli tomu, že ta holka toho streamera, který tedy zval ten N-word, tak... Nejen kvůli tomu, abych dal vědět ostatním, kteří prožívají psát něco podobného, že v tom nejsou sami. No, ale zpátky k tomu tématu. Prostě ta holka toho daného streamera, nebudu nikoho jmenovat, tak přišla na můj Discord a začala tam, po dvou měsících, přišla na můj Discord, vytáhla to tam. To by znělo dvojsmyslné. Prostě tam vytáhla tu událost před dvěma měsíci. Pustili se do ní lidi, kteří prostě stáli za mnou, kteří mi pomáhali. Ona se naštvala. A napsala tam to, co se mi před těma dvěma